Vítáme vás v našem závodě Wolters v Kostěnicích. Bezpečnost práce a ochrana životního prostředí je pro naši společnost jednou z priorit a je vyžadována od všech osob v areálu. Každá osoba je zde povinna se řídit veškerými bezpečnostními pravidly. Jejich cílem je zajistit bezpečnost vašich kolegů i všech ostatních. Pojďme si spolu představit ty základní. Při příjezdu do areálu je zapotřebí dodržovat zásady bezpečného provozu na pozemních komunikacích a dále návštěvní řád naší společnosti, který je vám k dispozici. Při vstupu do výrobních či skladovacích prostor je důležité mít nasazenou ochrannou obuv a oblečenou reflexní vestu. V areálu prosím dodržujte bezpečnostní značení. Návštěvníci a externí pracovníci se musí řídit pokyny kontaktní osoby ze společnosti Wolters, která má povinnost vás podrobněji seznámit s riziky a bezpečnostními pravidly. Při servisních pracích jsou pravidla dále rozšířena například žádostí o práci na střeše či ve výškách, výkopové práce nebo práce se zvýšeným rizikem vzniku požáru. Při pohybu v areálu využijte plochy pro pěší a dbejte zvýšené opatrnosti. Průchod vraty je zakázán a pamatujte, mimo výrobu mají vozidla a manipulační technika vždy přednost. Pokud dojde ke zranění, kontaktujte vaši odpovědnou osobu ze společnosti Wolters. Pro poskytování první pomoci máme proškolené pracovníky a prostředky k tomu určené jsou rozmístěné a viditelně označené u hlavních komunikačních tras. Z hlediska požární ochrany je nejrizikovější dílna ruční výroby při používání horkovzdušných pistolí a místa pro nabíjení baterií pro vysokozdvižné vozíky. Je zakázáno ukládat hořlavý materiál, kde nemá co dělat, používat otevřený oheň a kouřit mimo vyhrazená místa. Dále provádět například svařování a broušení mimo určená pracoviště a bez písemného svolení. Také je zakázáno parkovat mimo vyhrazená místa s ohledem na riziko šíření požáru a omezení průjezdu záchranných složek. V případě požáru jste povinni se za dodržení vlastní bezpečnosti pokusit o jeho uhašení a situaci okamžitě nahlásit. Důležité je při mimořádné události zachovat klid a co nejrychleji se přemístit na shromáždiště. Snažíme se eliminovat vliv na životní prostředí. Dbejte prosím na správné třídění odpadů spolu s námi. Děkujeme za dodržování pravidel i za případné návrhy ke zlepšení bezpečnosti a ekologie v našem závodě.